Čáko, vole, Duranga, vole. A co ti jde? Duranga, vole, mrdám to, vole. Mám to v piči, vole. Je to tak, vole. Já se zvířím. Máme skvělý občanku. Bereš to? Dělej! Už jste tady měli být 4 minuty, ty magore! Co tak dělej? Já, vole, to si myslím, ty vole. Žerám se, vole. Mám si to, že jo. Je. Žeranka. To si koupil taky nějaký pivo, prej na sranu. Ale, no. Můžu rozhodnit tej koči, to jo. Říkáš mi hezky, vole, magore, vole. Je ten stránský prcanej, vole. Jo. Ale Hanky, vole, mrzky se vole. Já už jsem tady v pohodě. Dobrý, Bláň. Nejsem namalovaná ani. Nastar! Hele, já jsem ztratil prstínek, jo, píčo. Nevím, kde. Takže musíš mi dát ten kódr. Ježíš, mali si mačku. Nevím, kde. To zmatkuje prdel. Ne. Musíš mi dát kódr. No, no, nevím, kde. No, a ty si vám nechcem vlát. Ty jsi trapný. No, nevím, kde je, vole, je píči, vole, to toho nemám. A my že máš pivo, vole. To je nevšená. To je základ. No, to mrdám, vole. Jasně. A tady... Hajl! Hej, Gael, vole, SS Division Valonie. Miloš, Kytku, dělej, je na stole. Šup. Dělej, je na stole, Kytka, makej. Ne? Říkám ti, jdi pro ní. Jdeš pro ní. Ne? Dělej. Je na stole. Ne, ne, dělej. Svědku teda. Já nejsem svědek. Jsi svědek? Nejsem svědek. Jaké je vaše zaměstnání a dva musí být svědek? Ne, kde jsou ti dva nebylo? Kde jsou ti no, ale jako nějakou profesi máme. Bylo všel pro Kytku. Do gymnázium a na stavbu, ne? A co? Takže já jsem vy jste na mě docela drzlá, jako dělal jste někdy něco. Ne, já se ne. Vy jste si že to je docela hodně. Nebudeme diskutovat dělení úřední pekny, důvodně. Máte uši? Máte bio propanu. A chci se zeptat... Dobře, podívej, nic bolá. Ale pane Kára, hejte, vám nemohlo si tomu celý lid. Samozřejmě. Podává, a teď mě domluvím, dává za zvědět, ale si jí to můžeš šerno. Já se jim fakt ovolím, aby vás nevím. Jasně, takže... Chcete i můj občanku, jo? Vaši občanku právě. Ale můžu si zájmovat. Tak to byste jeli teda jak na mydlenej blesk. Ne, až budeme odcházet. No tak, můžeme si zájmovat. Tak počkejte, co je to. Můj normální. To je průkaz SS Divize. Tady mám, Vydělá divize SS Divize. Počkejte, počkejte, klid, druhej svědek, občanku. To se štějí. Je, no pak, ty vyndej tenhle. Ale nemůžete.
Dej to tam. A jaké je vaše zaměstnání? Světkové už jsou vyřešený. Ano, obě dvě. Světkové už mám. Ne. A tady to malinko nechcete? Ne, to ne. Já vám dám občasky. Ne, já my už mám světky. A my už máme světky, jo. Já mám tady pán desničit a... Za koho budu slyšet? Jsi za mě. Plojdi. Za ty jsi mrtvej. Ještě nejsem mrtvej. Proč se to, to je dobrý. Protože jsi čurák, vole, vydlážděnej, ty vole. Ty jsou ty prstýnky. Dám se ho, vole. Ty čepici nejde. A počkej, máš nějaký hřebe, nebo čurák, vole. Hřebe, ho nemám. Nemáte někdo vojen, vole, do piči. Ne, pomenujeme. Hani, prosím tě, dej mi hřebe. Hřebe, ale schopný. Žení, vole, bez boce. Hrbe, vole. Anglie. Žijersko. Šestý, no, to úplně nemůžný, to jsem ne. Neviděl za chvíli. Nikdy jsem se kvůli neviděl. Hele, učíš mi ještě dole. To jsem tady vládno. Já jsem tady vládno, já jsem to vládně moc půlka, vole. Já mi půjš tohle dole, já jsem nějaké místo. Jinkoliv jsem vybíral Hadriá. Myslím, že to je v pohodě. Sám jsem si vybral sobě. Od rána mi už normálně to nějaký hrodník, vole, to víc. Tak proč už to neudělají, oce? Já nevím, oni jsou nějaký jiný, vole. Mrtí, vole, my jsme tady byli půl vás. Já jsem tady byl svěk, vole, ty půl zavrát. Občanky, já mi se líbí, řekni to půl hlupný. Ale normálně, já u tě nejdeš, že se učím. Dej, počkej to, ty vole. Na co ty budeš učovat? Tak chci mít jeden, druhý, třetí. Tak ode mě, vem si tam, vole, že jsi Jsi americký voják, vole, mladší známý, mám mít tři věci učený, To je prcávna, vole. Co? Ty si sobě dáváš na prcetu. No. Přeště u toho jen dám půráka, ty vole. Vy už tady bude vypalovat zobáka, já co jako tady. To je buchový trošku jak kreten, jo. Na nákup, jo. Dobře, ale vůbec. Počkej, mám věci. Jako, kdo to řek? Já. No, zda Bonko. Já mám pro tebe tohle lepší ještě. Ještě řekni jednou zdechlou kytku. Já mám lepší ještě. Hele, umíte si nikdo mi to podět, jo. Tak tohle se to natáčí, vole. Blesk je puštěný, vole. Tohle je zdechlý, zdechlá kytka. Počkej, já ji chci.
Včera jste viděl ty kamarády, včera mě koukali. Dobré, cítím, že se pozdravuju. Co to dostali do ruky? No já jsem mu dělal do ruky, poťák, vole, a on bude dělat, vole, až... Nemáš za záchod, kde je záchod? Už mám kao ty na ruby, jak jste se zahrali. Ty pojď dopředu, vole, proč se nebude cvakat, až se bude mýtat, vole. A musíš to nakávat. Sebě trichty, vole. Byl to tankový armádě, vole, může říct, že ticho. Posloucháš muziku? Jo. Vážení snoubenci, vážení hosté, dovolte mi, abych vám představila odávajícího pana magistra Luboše Vajhala, člena zastupitelstva městské části Praha 7. A vy, pane odávající, dovolte, abych vám představila snoubence, ženicha Jiřího Králu a nevěstu slečnu Blanku Divišovou. Dostavili se na úřad městské části Praha 7 a požádali o uzavření manželství. Snoubenci prohlásili, že jim není známa žádná okolnost, která by bránila uzavření manželství a že znají vzájemně svůj zdravotní stav. Snoubenci se dohodli, že budou užívat společné příjmení Kára Károva. Vážení snoubenci, přicházíte do této obřadní síně, kdy jste se ruku v ruce vydali na společnou cestu životem, spojili své osudy v jeden. Jako není velký problém tu svatbu přerušit a zrušit úplně. To bylo první a poslední varování, upozorňuji vás na to. Jak chcete? Prosím vás, jsme. Ale opravdu ještě jednou a to svatbu nebude mít. Jste schopný vydržet 2 minuty v klidu. Doprovází vás vaši přátelé a všichni dnes myslí na vás. Na vás šťastný a spokojený společný život. Muž a žena jsou v manželství rovnocenými partnery. S tímto vědomím přistupujte k řešení všech rodinných záležitostí, aby každé vaše rozhodnutí bylo výsledkem vaší společné dohody a společného dorozumění. Nezapomeňte, že od této chvíle se na všechno dbá. Celou srdce vám přeji, abyste si tento radostný okamžik, který tu spolu prožíváte dnes, prodloužili ve zdraví, spokojenosti a lásce na dlouhá léta. Postaňte, prosím. Vážení snoubenci, uzavíráte manželství před úřadem městské části Praha 7, kde souhlasně prohlašujete, že manželský svazek uzavíráte dobrovolně. Táži se vás proto, pane Jiří Káro, dobrovolně vstupujete v manželství přítomnou slečnou Blankou Divišovou. Samozřejmě. Ano. Táži se vás, slečno Blanko Divišová, a dobrovolně vstupujete v manželství říkovým panem Jiřím Károvou. Ano, s celou srdce. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství a právo platně uzavřené.
Jovaj, jste se naši nechávali, jo. Děkujeme. Nebo nějaký podpisy nebo... Že bych prosila, abyte v klidu ještě, jo? Ještě chvilinku, spojte spolu. Prstínky Nevyšová ještě, jo? Takže si vyměňte na důkaz právě uzavřeného manželství prstínky. A první manželské políbení. Ty jsi ještě upokatý, jo. Hele, první manželské políbení. Seku, krepej. Natahuji, to je natahuji. Krepej, ty co jde na levou? Ty mi ho dej. Já. Unii. Už lebu motat ještě. Tak, nyní se políbek. Tak, a nyní se pojďte podepsat, jo? SS Division Valonie. Hans? Ale tak se Mikuláci. Taky. Tady máte občanku zpátky. Tak, je to. Pane Kára. Ale máte takhle ustřižené... Majky, moment, tady. Lísteček, že by si necháte vyměnit občanku. A vaše paní má teda taky ten lísteček, jo? Jo, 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 to je v pohodě. Takže tady je jeden, jo. A Hanzik tak. Je tam? Aby jsme chcípli, jo. To stačí. Na, máš to na focení. Taky, vole, nemám ani jednu svatební hodku, ty koště, vole. Já mám všechno. On mi vypad, jo. A Hans vypad jaký, jo? Kde Hans? Mějde prdeli, já nevím. Pane Kára, o tomhle si ještě promluvíme, o tom dnešním cirkuse, jo? Až si přijdete pro hodací věc. Ježíš, dostaneme vůbec. Já si no, myslím, že taky ne. Musím, no. A jděte mu celé. Ahoj, čau. Seru na to dobře. Seru na to. Mě to teda opravdu... Stávej ty o kurkou, kterou mají. Ještě, já to rozhodu. Dobrý, jo, mám jí na to. Já vlastně, že budu všechno podávat. Tak jsem to byl pouťáčko. Tak jsem mohl ten pouťáčko. Tady na tu věčky, ty vole, vždyť jí mám tu chodě, ty vole. A to bylo všichni idiotský, ty vole. Není nic kouře, ty vole, to chytě. Co se děje? Hanzibu jsem volal. Tak se takhle zahajlujeme. Hej, hat-trick vole. Hat-trick vole, otoč se vole.
Východní a, tažení... A otočte se teď toho nezbavky, tam, na ty dva magory. 45, na ty dva magory, rychle. Wallenstein. Wallenstein. Valonie. Dělaj, vole. Angemark a ještě všichni tyhle ty uchylat. A prosím vás, dá se z toho pak udělat pár fotek? Doufám, že nás nepo... Na. Hej! Na to všechno prsa! Vymarali sako! To je hele! Jo, prle, utrne se. Tak jo. Doktor, to je čurá. Ne, nikdy v životě. Ne, jo. Nikdy v životě ani za nic. Jedině kalský záležitosti. Já jsem mu to nedojel. Tady se mu vyfakovalo, prdele. Taky prčám, vole. Světku, já budu někdo vysvětlit. Jo, a poupřání. Hanc, vole, no. Doufání, mě a nevěřte, ty buzerante. Ty jsi skurvenej kel, ty vole. Ty jsi za tým čtvrtým kopcem, vole. Víno, hodně zvlášť. Za třetí. To na rok je. Bylo by dobrý, kdyby se tam povedl. Hele. Počkej, vole. Vidí to. Vidí to. Zapni. Ano, děkuji, ale jde to všichni. To na každý hodně se přijde. Tamhle. Čau, ta rová, vole. Ta rová, vole. A když je to pěš kafe, tak se vás musí hrubu, jo. Já tam musím dát jedna pěnivě. Mám tam u barva pěny. Já nechci kartu. Ne, já ti dám celý telefon, ale... A pro... A pro, jen po úřadové je hodno. A ferovku, vole. A ty zaklemni, no. Střelím flašku. Jirky. Ale... Ale vyndal jsem si svojí obřadu. Svojí propisku. Hele, já nepotřebuji kartu. Telefon. No, no, já ti tenhle prodám, vole. Ale tak jsi oslepě, jo. Nebo nějaký... Nezmyslej. Jsi to do kůže tady, ty vole. Jo, to je Jdeme? Krásná novověsta, Starověsta. Johanka Sarku. Krásná stečelaně na malování. Dělej mi, abych mi šapel na patetu. Prosím. Škoda, že jo? Co? Je! Jednodní, vole! Udělejte, udělej nám záběr. Já udělám, já takhle udělám prstem a vidíte o to, že tam jdou policajti, jo. Ne, tady. Tam dole jdou policajti a já chci, abyste tu nafilmoval, prosím vás, jo. Thank you.
Takže je to v pohodě. Už. A my jsme jako to. Už jsem platil. A kdy to bude, nebo já? Jediná věc, když to budeme mít teď, tak to můžeme vycovat. Franko, kolik to stojí? Kolik to stojí? Franko, no, drž to. Jeho moc ne, jo. Kolik? Jsou vyplacený.